Není nad to sledovat dobrý akční film. I přestože vznikl třeba před 20 nebo dokonce 30 lety, některé z těchto divokých a napínavých scén skutečně obstojí ve zkoušce časem. Ačkoliv všichni máme své oblíbené klasiky ze staré školy, vsadíme se, že po titulech z naší dnešní topky nesaháte zas tak často. Já jsem Honza Stehlík alias Vurhor a vítám vás na kanálu Nerdfix. Pokud se vám líbí naše tvorba, podpořte nás lajkem nebo ještě lépe komentářem. A teď se pohodlně usaďte, protože přichází 8 zapomenutých akčních klenotů. Vítejte v džungli. Dwayne Johnson je bezesporu áčková akční hvězda díky třem věcem, které se nedají naučit. Charisma, atletický talent a velký úsměv. Málo známá akční buddy komedie Vítejte v džungli tyto přednosti využívá na maximum. Film má poměrně předvídatelný děj a několik docela otřepaných momentů, ale sakra, že je to naprosto zábavná jízda. Chemie mezi Johnsonem a jeho kolegou Seanem Williamem Stiflerem Scottem je fantastická. Postava Christophera Walkna je také pozoruhodně organickým přínosem a akční bojové scény tvoří třešničku na dortu. Dlouhý polibek na dobrou noc. Kdo by to byl řekl, že nepravděpodobné spojení Oscarové Greeny Davis a legendárního Samuela L. Jacksona upadne téměř v zapomnění. Příběh pojednává o učitelce s amnézií, která si najme soukromého detektiva, aby jí vrátil paměť. Ukáže se ovšem, že její minulost bude mnohem dobrodružnější, než by se na první pohled zdálo. Duo přináší vzrušující a nekonečně zábavnou explozi akce a humoru, posílenou několika bombastickými sekvencemi, které vynahrazují lenost scénáře. Ronin. Éra Roberta De Nira jako akční hvězdy vyvrcholila v polovině 90. let díky filmům, jako je právě nedoceněný Ronin. Ve filmu se objevuje herecký ansábl, včetně Jeana Rena, Shona Beana a Stellana Skarsgårda a sleduje tým bývalých speciálních jednotek najatých na krádež přísně střeženého kufříku. Snímek, v němž se mísí kriminální drama s napínavou akcí, vyniká pomocí úžasných vybroušených honiček a snadno se stává jedním z nejlepších akčních kousků desetiletí. Poslední scout. Vzhledem k tomu, jak populární byl Bruce Willis v 90. letech po veleúspěšné Smrtonosné pasti a jejím pokračování, je s podivem, že Poslední scout nevydělal v pokladnách kin moc. Když je zavražděna chráněná svědkyně soukromého detektiva, spojí se s přítelem oběti, aby vyšetřili její smrt, což je zavede na stopu korupce politiků a jednoho velmi pokřiveného majitele fotbalového týmu. Zábavný a stejně absurdní příběh plný smíchu a napětí vás udrží od začátku až do konce. Overlord. Overlord se odehrává v noci před historickou invazí v den D na konci druhé světové války a sleduje oddíl amerických vojáků, kteří mají za úkol vyřadit nepřátelské komunikace a připravit se na příchod posil. Na neštěstí pro tuto jednotku se jejich mise zvrtne, když objeví nacisty, kteří v okupované vesnici provádějí šílené tajné experimenty. Film hladce mísí několik žánrů dohromady a přitom se příliš nikdy nevzdaluje od svých kořenů palpového akčního filmu. A mísit několik žánrů dohromady můžete i ve hře Roblox. Ať už se do takové akční minihry pustíte, nebo si jednu vytvoříte sami. A pokud nechcete, aby na vás každý zapomněl jako na některé z těchto filmů a chcete každého osonit svoji vizáží, měli byste si zakoupit kupón od herní kupóny CZ, který můžete využít na zkrášlení svého avatara nebo exkluzivnímu přístupu k virtuálním předmětům. Herní kupóny CZ jsou prvním oficiálním prodejcem v České republice s cenami bez navýšení a různými možnostmi platby. Na takovou nabídku jen tak nezapomenete. Nobody. Nikdo byl po vydání kriticky i komerčně úspěšný, ale někteří ho neprávem označili za napodobeninu Johna Wicka. Ano, příběh je obecně podobný. A ano, sdílejí některé stejné scenaristické a producentské talenty. Ale rozhodnutí udělat svět filmu menší a komornější mu nakonec umožňuje stát na vlastních nohou. Navíc Bob Odenkirk jako muž na americkém předměstí, napjatém manželství a neuspokojivé práci, zakládá originální a vzrušující premisu. Pokrevní bratři. Důvěrní fanoušci akčních thrillerů již pravděpodobně tento film znají, ale běžným divákům mohl uniknout. Daný Skvost spojuje realistické přestřelky se stylizovaným filmovým jazykem a bere si na paškál to, o co se filmy o Punisherovi pokoušely celá desetiletí. Sean Patrick Flannery a Norman Reedus zde hrají dvojčata Conra a Murphyho McManusovi. Poté, co dvojce musí v sebe obraně zavít dva členy ruské mafie, si uvědomí, že jejich životy jsou určeny pro vyšší poslání a vydají se na cestu boží spravedlnosti. Upgrade.
Upgrade je dalším diamantem studia Blumhouse. Logan Marshall Green, který je takovým nepřiznaným dvojčetem Toma Hardyho, hraje hlavního hrdinu Greye Trace, kterému se zcela změní život, když po přepadení ochrne a jeho žena zemře. Po děsivé události se lékaři vrhnou do záchrany Greyovy mysli a těla a chirurgicky mu operují nejmodernější mikročip STEM s umělou inteligencí. Díky čipu může Grey předvádět úžasnou sílu a obratnost, které využívá v pátrání po vrazích své ženy. A jsme na konci našeho dnešního videa. Do komentářů nám napište, které zapomenuté akční klenoty zaujaly vás. A zase do příštího videa. Ahoj!